čauky všichni, zdraví vás tady Green Fighter a tohle je dnešní vlog na téma, které se týká debilů, jako jsem já, Critical XP nebo Mrazák.cz.sk. A dneska je tu se mnou ten Critical XP. Pojď sem. Hej, to je moje kolo! To je moje kolo! Nenechám! To je jedno, to kolo je stejně na nic, takových mám doma 30. Vrať sem to kolo. 30 minus 29. Stejně ten tahou do kšů. Takže my jsme se příšerně moc kamarádili a tenhle malinký debil mi ukradl kolo, že jo? Ne, vrátil se vču. Jo, hodil se s ním na zem. Stejně tak šunt. Inteligente. Tak šunt. Takže si tě budu hlídat. Takže, pokud uvidíte malého debila, jako je on, jak toho, tak si ho nevšímejte, protože debilové jsou úplně blbí. Mráz třeba jednou byl tak blbej, že... Sežral Dominika. Ne, že si na brusle na led napíchnul to, kámen, jakoby takhle ho tam nějak skříp, to je jeho věc, a rozjel se po ledě. Ovšem, že mu to uklouzlo a narazil zubama do ledu a proto jim má tak křivý. To je přesně teorie. Takže nás Mrazák CZSK nám utek z kláštera, proto je tak trochu postižený. Takže mrazová cesta započala v klášteře a skončila na hlavním nádraží. Na hlavně nádraží v Kostelkách. To jsem musel. Ne, musel. Takže tohle je pro dnešní vlog všechno. Já jdu tady uškrtit toho Critical XP, co mi bere kolo. A nazdar! Čau!